sobotu 16. listopadu byli do života starostou Bučovic Jiřím Horákem přivítáni noví občánci Bučovic. Jménem města Bučovice, jménem svým, si vás dovolím pozdravit v této obřadní síni, abychom společně přivítali nové občánky do velké rodiny našeho města. Ve vašich rukou nyní leží malá stvoření, která jsou vaším největším pokladem a navždy také zůstanou. K slovům starosty se připojili i děti z mateřské školy na Školní ulici. Miminko se narodilo, přišli jsme mu přát, aby zdravé šťastné bylo dnes a na pořád. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku. Ať tě zdobí v každé době úsměv na líčku. Ať tě máma něžně hladí, vždycky, když jdeš spát. Ať si se svým hodným tátou můžeš hezky hrát. Ať máš dobré kamarády, co tě dneska má. To všechno tě dneska přejem na uvítanou. Je to jako pohádka, kdy se začne život děťátka. Přinese lásku, radost i stane se pokladem rodičů svých. Nejkrásnější se všech dárků kládá život do kočárku. Jedno z nich je tlace spínka, naše radost, naše pícha. Po slavnostním úvodu bylo vítání stvrzeno podpisem rodičů do pamětní knihy a pohoupáním malého občánka v kolébce. Závěrem slavnostního obřadu byla mamince dítěte věnována kytička a dítěti malá pozornost na tento den. I v tento den se z důvodu většího množství novorozenců vítalo dvakrát. Vychovávat člověka to není jen poskytovat mu materiální zabezpečení, ale je to i nekonečná trpělivost, časté ustupování od svých osobních zájmů, obětavost a pochopení. Děti vám však přinesou bohatství, kterému není na světě rovno. Budou s vámi totiž tvořit rodinu a domov, když budou vaším společným útočištěm a místem bezpečí, tak potřebným a cenným dnešní době.
Velice vám přeji, aby vaše dítě vyrůstalo v láskyplném prostředí a rodinné pohodě, které mu jistě vytvoříte. Učte je od malička úctě a respektu ke starším a dobrému vztahu ke všem lidem. A až přijdou léta, kdy vaše dítě bude dospívat, nenechte si mít příležitost být mu dobrým rádcem i přítelem a přenést ho přes úskalí, jež ho v životě potkají. Přeji vám, vážení rodiče, abyste tak odpovědnou a důležitou práci, jako je výchova vašeho dítěte,